Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes jsem si pro vás připravila takovou drobnost, která se vám může hodit v létě u vody. Celý den, když jsme u vody, stejně máme na sobě plavky. A já jsem uvažovala, že je třeba v některých situacích přes ty plavky si něco přehodit. Tak budete mít nějaké šatky, a nebo tady tuto. Uvažovala jsem tak, že když si kupujeme plavky dvoudílné, tak vybíráme nějaké krásné a není na škodu, když by byly vidět. Takže jsem vymyslela takovou sukínku, kterou si k těm plavkám prostě jenom nějak připnete. Takhle jsem to vymyslela připnutí pomocí poutka. Tady jsem přišila poutko. Tady dole je patentek. Takhle to rozděláme. Jednou rukou to jde hůř. Vidíte, tady je poutko. A když to oddělám, tak z toho mám obyčejnou sukni. Jednou rukou se to dělá skvěle, tak. A když máte náladu, budete mít sukni. A když se vám bude chtít si to dát výš, tak z toho budete mít takovéto šaty. To je takto. Vy si to můžete udělat samozřejmě kratší, aby to v této situaci zakrývalo jenom zadeček. Nebo když to bude takhle, tak to bude zakrývat třeba jenom po ty plavky. Délka si můžete udělat úplně, jak se vám líbí. Materiál také může být různý. Já jsem použila viskózu, viskózovou tkaninu. Může být cokoliv, co je tenkého. Tenkého, na léto fajn, vzdušného. Nic hrubšího bych nedávala, protože to bude těžké. Jo, takže něco takového, co dobře bude schnout, když si to dáte na mokré plavky, co se nebude moc mačkat, anebo tato viskóza se bude mačkat, ale má vzor, takže ty sklady, co tam vzniknou, nepůjdou až tak vidět. Pokud máte takovýto nějaký vršek, tak vám to bude krásně fungovat. Pokud máte vršek od plavek, jenom takové ty šňůrky, tak to asi bude vám ty šňůrky táhnout dolů. Ale pokud máte takovýto pevnější vršek, tak by vám to mohlo fungovat. Spotřebu látky při této délce, teď je délka těch šatů nebo sukinky 77 cm. A já jsem měla spotřebu 180 cm látky při šířce 140. Dělala jsem to, stříhala jsem to tak, abych měla co nejméně odpadu a vznikla takto široká sukně při této spotřebě. Můžete to klidně stříhnout jako půlkolovou sukni nebo kolovou. To je úplně jedno, když budete mít ještě tenčí materiál, tak klidně kolová sukně bude super. Udělala jsem to tak, že jsem k tomu tady našila takový jakože pásek. V tom je tunílek a v něm je 2 cm guma. Tady ten centimetr jsem nechala jako takový volánek. Tu gumu jsem na 4 místech tady zapušila, aby se mi v tom nekroutila, v tom tunílku. Sukně má 4 švy vepředu, vzadu a 2 na bocích. Udělala jsem ji skládanou. Takže tady je šev, tady je to rovně. A tady začínají takové malé skládečky. Můžete to i nařasit, ale bude to takové bohatší. Chtěla jsem to, ať to tak jako splývá, visí. Tak proto jsem skládala ty sklady.
A na druhé straně si mi skládala zase na druhou stranu. Tady. Takhle je. Takhle. Ať to jde od centra na bok. Ty sklady. Dole jsem to 3 cm. Nejdříve zažehlila a overlock rovnostech. Jednoduché. Nic složitého jsem nedělala. Kdyby vám ta délka tak stačila, tak nemusíte zahýbat 3 cm, ale jenom dvakrát zahnete a prošijete. Takže tu sukinku budete mít delší. Takhle to vypadá z dálky. Takže jenom takovou drobnost jsem si ušila a už se těším na léto. A jdeme dál. A dnes si dáme ještě naše krátké geografické okénko. Na mapě České republiky si značím, odkud mě diváčky sledují. Červené tečky jsou diváčky, které napsali již dříve. A pokud je na červeném kolečku bílý čtvereček, tak je to nová diváčka, která napsala. Dnes mi jako první napsala diváčka z Proseče. Je to kousek od Skutče, je to Pardubický kraj. Tady jsem to našla. Tady. Pardubice. Proseč. Tady kousek je Litomyšl. Další diváčka mi napsala úplně z kraje republiky. Obec se jmenuje Brumov Bělnice. Tady. Tady je přechod na Slovensko. Tam už jsme jednou jeli. Další diváčka z Raškovic, okres Frýdek Místek. Máme kousíček tady nahoře. Tady máme Frýdek Místek. A tady jsou Raškovice. Je ta severní Morava. Už tu máme hodně teček. Další diváčka napsala z obce Košíky, okres Uherské Hradiště. A to jdeme, tady máme Zlín, Uherské Hradiště. A tady kousiček jsou Košíky. Další diváčka z Bystročic, mezi Olomoucí Prostějovem. Další diváčka opět z Bruntálu, tam už těch diváček máme víc. To je tady kousek. A poslední diváčka napsala z Prahy. Tak jsem dala tečku tady třeba. Já vám moc děkuji, že mi píšete. Budu si to všechno značit. Pište dál, ať se nám mapa pěkně červená. A dáme se do šití. Látka mi leží na stole ve dvou vrstvách. Zase tady je volný kraj, pevný kraj. Tam je ohyb. Je to šíře 140. Není to 150, je to užší, ale to nevadí. Látku jsem předtím vyprala a byla i v sušičce. Nežehlila jsem ji, protože si myslím, že ani ty šaty nebudu takhle běžně žehlit. Takže mám to ve dvou vrstvách. A teď když to změříme, tak to... Tak 70 je to bez pevného kraje, 72 je to s pevným krajem. Já jsem si ty pevné kraje dala pryč a ustřihla jsem si jeden pruh, který má 9 cm. Druhý pruh mám tady. No, toto je 85 cm. Toto je rub, takhle vypadá líc. Protože ty ibišky jsou chaotický, jeden se dívá nahoru, jeden dolů, tak mohu použít tento způsob střihu. Takže 9 cm 85 a ještě jednou si odstřihnu 85, ale to se mi teď nevešlo na stůl. Takže ustřihnu a podíváme se na ty dva kousky 85 dlouhé. Mám ustřižený i druhý pruh, 85 dlouhý, ještě odstřihnu pevný kraj, ty 2 cm.
Je to viskózová tkanina. Není to viskózový úplet. Takže nepruží. Ale to mi nevadí, já nepotřebuji u této šatosukně nepotřebuji, aby to pružilo. Bude to moc příjemné na nošení v létě, ta viskóza. Takže tuto látku mohu dát bokem, to už nebudu potřebovat. A teď ten pruh látky, tak to si ho rozložím. A líc na líc si položím ten první. Takže takhle na šířku teď to mám 140. A teď jakože na výšku je to těch 85. Já se pokusím si to pěkně narovnat. Tak. A teď si změříte váš pas. A změříte si váš obvod pod prsy. Já jsem pás naměřila 95. Takže budu počítat jakože metr, ať tam mám trošku vůli. A ten pas a pod hrudníkem, pod prsy jsem naměřila 88. Vezmete si, která z těchto měr dvou je větší a tou se budete řídit. Takže já si to dám tak, si dám polovinu z toho metru, kde mám křídu. Tady. Takže dám nějakých 50. Tady třeba. Jo? Tady. A stejných 50 si dám zase z druhého rohu. Takto. A teď ty dva body spojím. Takto. Takže mám 50 a 90. A to mi dá těch 140. Teď to po té čáře rozstřihnu. Ale toto můžete dělat jenom, kde máte chaotický vzor. Když tam budete mít zvířátka nebo kytičky hlavičkama nahoru, tak to nemůžete takhle stříhat, jo? A teď toto bude nahoře, toto bude dole. A vy musíte teď, abyste to neměli šejdrem, tak si musíte to tyhle dvě strany k sobě takhle přiložit. Aby vám toto ležela ta látka a tady ta hrana musí být rovně. Tak. Tak to. Vezmu si kratší nůžky. A tady si to, kde to máme? Tady. Tady máme ten bod. A od toho musím jet kolmo a na to si vezmu toto pravítko třeba. Takto. No a já pojedu kolmo od středu tady toho. Takže já pojedu takto. Takto. Si představíte centrum, tady střed. Tak to musí být kolme na ten střed. A teď si změřím, kolik to mám dolů. 79. Tak musím i tady si dát 79. No, to nemám, takže já to dám takto. Takže to ustřihnu podle. Takto. Tak, to si posunu.
takhle. A tady končím. Tady vidíte. Tak. Toto dáme pryč. A teď si toto chytneme všechny vrstvy současně, co nám to nerozjede. Tak. A takhle to dám zase to uší. Já si to musím přeložit. Tak to, tu šikmou hranu dám tady k té rovné. Tak to. Tu si na to přiložím. To na rovno. Toto se narovnám. Takto. Se mi to vlní. To dělá viskóza. Tak. A podle toho si ustříhnu i ten zbytek. Mám to ustřižené a když si to přiložím teď ještě jednou, tak se vám to lépe zarovná. A teď máme tady dva díly. A tady dva díly. Jak to máme? Tak to. A teď prostě to, co toto je jako ta sukně. Takže se šijeme líc na líc tyhle dva švy, potom zase líc na líc toto a toto a pojedu asi hned na overlocku a budeme z toho mít jednu velikánskou sukni. Máme všechny čtyři švy sešité, tady máme ten pásek, takhle pásek má 70. Takhle šato sukně má metr, metr dva. Takže to tady stáhnu na nitku, abych se dostala na těch 70. Ale připravím si nejdřív ten pásek, který si líc na líc tady sešiju. A teď si to rozžehlím tak, abych si to lícem ven zažehlila přesně na půl. No, takhle to bude zažehlené po té, co si to tady sešiju. Nakonec jsem se rozhodla, že si to ten pásek zkrátím, že to obvod bude teď 120, takže teď to leží a je to 60, abych to tu neměla tak moc nařasené. Mám ho zažehlený na půl, přesně. A rozhodla jsem se, že to nebudu řasit klasicky, ale že si nadělám prostě sklady. Takže si zaznačím, kde je střed. Tady máme šev. Tady si nakreslím třeba červenou. Ta bílá se tam ztrácí. Červenou tuškou si nakreslím, kde máme střed. Tak tady je to na černé, takže tady musím bílou. Tak. A dám si to. Tak to na ten šev. Tak. A zase tady si nakreslím polovinu. Asi bílá tady bude vidět. A z druhé strany tady bude vidět bílá. Tak. A to samé druhá polovina. No. Tady jsou všechny barvy, tady nepůjde vidět nic. To je nejlepší situace. Tak. Tak. A teď sukni mám lícem dovnitř.
Kde mám šev? Tady. A vkládám to dovnitř. Takže tady si dám ten šev. Tak. Tady si dám ty poloviny. Tu polovinu sem samozřejmě a tuhle vzdálenost si nějak nařasím. A úplně nejlepší metodou dělání těch skladů, toto je střed, se mi zdá, že když si dám ten pásek takto a na to tu sukinku a mám to narovnané, mám tady to měřítko na švi, tady je 6 cm, toto je 6. Mně to tak nějak vychází, jo? Když za 6, po 6 cm narovnám, to 2 cm zahnu, takto, tak, a teď si to sešpendlím, takhle od vrchu dolů, tak, tak mi to nějak vychází, takhle zase po 6, 2 zahnu, tak, to nějak přešpendlím. Zkusíte to na jedné té čtvrtině a uvidíte, kolik to se dá vždycky oddělat ten špendlík. Takže takto. Takto dva. Narovnám si to. Tady. Vždycky si najděte ten nejjednodušší způsob, ať se netrápíte. A tady, nebo tady to trochu rozvolním. Narovnám, tak. Tady udělám jeden menší. Tak. Nebo ne, já udělám uprostřed. Tak. Ať to mám tak nějak symetrické. Pod těmi pažemi to nemusí být až tak naskládané. Tak. A mám to celé dokola. Prošiju na rovnostehu a potom overlockem, ale někde si nechejte, tam, kde to není nařasené, si nechte kousiček, ať můžeme prostrčit gumu. Mám ten pásek přišitý rovnostehem, potom overlockem, tady jsem si nechala kousek nesešitý. Sem navleču 2 cm gumu, změřím si podle sebe, aby mi to pasovalo na ten větší obvod, to znamená obvod pasu, abych to mohla nosit i jako sukinku. Nahoře se to přidělá k tomu vršku plavek a když to tam bude trochu prověšené, to nevadí. Takže navleču gumu a došiju tady ten zbytek. Mám přišitý pásek, zašité i tu dírku, kterou jsem navlekla gumu. Aby se vám ta guma v tom tunelku netočila, tak buď si to prošijete takhle v polovině, anebo si v místě těch švů takhle svisle, anebo nemusí to být celá ta délka svisle, tak bodově si to přichytíte, aby ta guma neměla tendenci se v tom takhle točit. Dole, podle toho, jak to chcete dlouhé, buď to zahnete jenom to nejnutnější, co to jde takhle dvakrát, prošijete na rovnostehu, já to budu 3 cm zahýbat, takže si to nejdřív začistím overlockem dokola celé, potom si to zažehlím, ty 3 cm, a potom se mi to bude dobře přišívat. A úplně poslední, co nám zbyde, nějak vymyslet, jak to tady v těchto místech přichytit k vršku od plavek. Já si ušiju takové jako poutko od kalhot. Ustřihnu si 5 cm dlouhý široký obdélník, takhle asi dlouhý.
vyzkouším tou stříno, raději delší a potom vyzkouším. Na jedné straně přišiju, na druhé bude asi druk, abych to mohla tím poutkem si přichytit k tomu vršku od plavek. Ustřihla jsem si proužek látky 5 cm široký, zažehlila jsem to přesně na půl a potom ty půlky ještě na půl, takže mám z toho toto, tak toto přehnu, mám to pěkně zažehlené, takže mi to leží a tady v tom krajičku to prošiju a mám hotové poutko a na sobě nebo na figuríně si odstřihnu nějakých 6 cm, tady to zahnu dovnitř, tady to zahnu dovnitř, přišiju nahoře a tady přišiju patentek a bude to hotové. Tak a máme hotovo. Na boční šivy jsem přišila ty poutka. Poutko má délku 4 cm, takže jsem ustřihla délku 6. Tady jsem centimetr založila, tady centimetr. Přišila jsem tu patentek. Takhle se to bude zapínat. Není to nějak zvlášť dlouhé, jo? Je to zhruba jak ta šířka toho pásku. Možná trošičku delší. Přišla jsem tam toto, jmenuje se to knoflíky, stiskací přišívací průměr 11 mm. Mám to od Stoklasy, ale to koupíte asi všude. Takže na oba boky, takhle to vypadá. A můžeme to buď nosit pod zaplavky zapnuté, nebo nad prsama, nebo v pase jako sukni. Už jen ať je teplo a jedeme k vodě. Já vám moc děkuji za sledování a budu se těšit někdy brzy na viděnou.